Sourkovi vstup zakázán? Ježíšku na křížku. Blbečku. O hodinu později. No, podle tu rybu ještě neulovím. Máš smůlu, neměl jsi mi říkat, že jsem... Sourku? Co tady děláš? Pojď dál. Taky tě rád vidím. A proč jsi tak naštvanej? Jak to myslíš? No, jenom, že se tváříš jak na pohřbu. Proč jsi tady? Nemůžu o tom mluvit, dělá mi to blbě. Musím mu to říct. Belzebub umřel, viděl jsem to na vlastní oči. Cože? Hej, ale to taky vypadáš, jako kdyby ti někdo umřel. Moje žena. Rusalka. Sorry, já to tak nemyslel. V pohodě. Asi bych si na to měl zvyknout. Kdy umřela? Asi před hodinou a půl. Počkat, Belzebub taky umřel asi před hodinou a půl. To je nějaká až moc velká náhoda, ne? Jo, ale já to vyřeším, slibuju, jakože se Courek jmenuju. Můžu jít sama. Prosím. Kdo to byl? Duch. Jmenuje se Cecil. Jo. Aha.